48 races held at Spa between 1950 and 2015, the race winner has only started from pole position on 16 occasions. Qualifying yesterday may have set the order for today, but expect the unexpected here at the Belgian Grand Prix. As the saying goes, of course, anything can happen. And you know what? It usually does. So here we are once again at Spa-Francorchamps, with 19 corners, 9 to the right and 10 to the left, and a lap distance of 4.35 miles. An average lap speed in the dry here is around 145 miles per hour. It's a very quick circuit indeed. Also here, of course, is Anthony Davidson. Let's talk about Force India. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do. And that's definitely contributed to the performances we've seen. With that then, let's run through the grid order. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, edging out Max Verstappen, who'll start from P2. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo and a Ferrari, Nico Hülkenberg and Ocon, Leclerc, Grosjean, Hamilton and Carlos Sainz, Magnussen, Hartley, Sergio Perez and Gasly, Bottas, Alonso, Lance Stroll and Stoffel Vandoorne, Ericsson and Sergei Sorokin rounds off the grid. Zdraví vás, zase F261 a dneska vás vítám u 13. závodu 6. sezóny Mé kariéry v F1 2018. Nacházíme se na trati v belgickém Spa-Francorchamps. Když tady hlavně opatrně do La Source kontakt. Tady se drží čtvrté místo. Když tady opatrně u Olouš a Reydelon. A Slipstream mi nabízí tady dvojice Red Bullu, který mě tady ale blokují další kontakt. Tak. A velice pojďte se na to podívat, jak jsem se dostal. Z ty kamery ne. Tady to možná uvidíme. Tady Verstappen naznačil útok na Daniela Ricciarda. Došlo ke kontaktu i mezi mnou a Ricciardem. A já takhle, i s kontaktem, bohužel i s kontaktem, takhle venkem se dostávám před dvojici jezdců Red Bullu. No a přede mnou pouze můj týmový kolega Sebastian Vettel. Který ale ujíždí a získává si náskok. Tady teďka opatrně i tady. Teď se zase musím ubrat plyn, abych nebyl varován. Tak už se blánčimo. Vettel. Nejtěžší kolo za... A připravíme pitch window. Opět jsem zvládl sekci Olouš a Reydelon. Tak Ricciardo to tady chtěl zkusit, zabrzdil jsem o trochu dříve. Ale přesto se stále drží svoji stopu, žlutá.
A kdo pak? Se nám to propadl po Camel Strait. Tady máme Estebana Ocona. Tak u něj to nebylo tady. A Charles Leclerc. Souboji právě s Grosjeanem. Tady Grosjean se dostává před Charlesa Leclerca a došel ke kontaktu. Ty vole, to si děláte prda. To si děláte prda, co je tohle to za zhovadilý bug? Ale pozor ještě na Pereze, že by to schytal i on něco. A on tady zastavil. A skutečně nesmyslná diskvalifikace, přitom se mohl ještě vrátit Charles Leclerc do závodu. A teď si říkáte, proč jsem tohleto, ten flashback, teda co flashback, se nekoukl na záznam minule v Maďarsku, kde také nastal virtuální safety car. Už by mohl ten virtuální safety car skončit. Tak už zrychluji, už zrychluji. Ale je to velká smůla pro Charlesa Leclerca. A žlutá i za mnou. Tak kdo končí? Romain Grosjean. Co se stalo na startovní a cílové rovince tomhle Francouzovi, který osube z pátého místa? Zase technika, zase technika. No a Grosjean zastavil u La Source. Jasně, u předpovědi počasí mi hlásili, že by měl bylo tady v Belgii na chvíli prošet a překročení traťových limitů. Jo, ale teď. No, Grosjean to zastavil Lasur s hlásenými. Mimochodem, abych se vrátil k té myšlence o počasí. Hlásili mi, že by mělo pršet. Měli u konce závodu. No, ale uvidíme, jak moc silný ten déšť bude. A přicházejí do prdele. Skutečně cítím kapky. Ty vole, já měl zajet do boxu. Asi zkusím opět nasadit. Suché, konkrétně softy. Verstappen teďka ale nejrychlejší kolo závodu. No, ale i v boxové uličce mi to palivo klesá. Pit strategy complete.
Takhle skutečně přichází Top Gear ještě a já dostávám smyk zase. Při výjezdu na Raidlon. Potřebuji něco trochu stáhnout na Sebastiana Vettela. Ale také, aby se dvojice Red Bull přes země nedostala. Tak pardon, Grosjean odstupoval z 6. místa. A ne z 5. Pérez se teď zaseklí za Williamsem. Sergej Sirotkina. Zase se si neodpustil výlet mimo trať. No uvidíme, jak ten déšť bude silnej. Tak boxech jeden ze stůl Red Bullu. Tady už jsem dojel tu skupinkou Bastopu. Posouvám se před Daniela Ricciarda, který byl v boxech. Zatím zůstávají Vettel, Verstappen, Ocon. Čili tam zůstává teďka první osmička. Dostává od Sirotky na systém DRS. Ty vole, co to tenhle ten Rus dělá? No mi je záhadou, jenže už to asi musím zahodit za hlavu, protože jsem se všichni dostal. Nazdory jeho defenzivě. A smyk zase. Tak další flashback. Boxech Sebastian Vettel. Když tady Blanchimo. Tak. Tak on se posouvá, na Vettela to stačí nebude. A na Verstappena, ano. Teďka ale musím šetřit to palivo. Palivo na 5 kol, ty vole, musím teďka fakt hodně šetřit. A zároveň bránit své druhé místo. Na Vettela se budu muset vysrat. Tohle to projedu na osmičku, ale už ne pod plný, píše ten brzdný bod, teď už zase jsem zase přidal. Soft tire, softs on the car behind.
také softy. Do prdele. Myslím, že to dříve. Ale jsem si jistý, že do konce závodu mi toho vydrží to palivo. Tak asi... Takže jen 20 minut? Nevím, za co mě chválíš, Jeffe. Já si prostě musím hlídat to druhé místo před Maxem Verstappenem. Tak ale tady už je Camel Straight, Verstappen bude mít výhodu systému DRS. Má skoupené zadní křídlo. Ale nehodlá mu to dát jen tak zadarmo. Ty jsi se na chvíli přeze mě dostal. Ty vole! Ale hele, pamatujete si, co tady předváděl Max Verstappen v souboji tady v Bláčemu, tehdy s Filipem nastavím, jak krásně ho předjel. Trvalo to až sem do bustopu! A Verstappen mě sešrotoval. Tak. Už dám zase standard. Standardní směs paliva. Už si jen budu hlídat svoje druhé místo, jenom si pro 18 bodů, sice mě Vettel zase stáhne. Můj náskok šampionátu, měl by to být jenom na jeden jediný bod. A smyk. No. Už je to kolo přímo i na zadním křídle. Ale i tak by ta obrana neměla být snadná. Ale tenkrát se Verstappen do ničeho zase nepouštěl. Už to zase v červených hodnotách. Ty vole. A došlo ke kontaktu mezi mnou a Verstappenem.
A tím... Jak Vettel, tak já, tak Verstappen, tak i Ricciardo nezajíždíme do boxů. No sleduj teďka. Ty vole! A zase, tak, teď už si to nesmí vůbec dovolit, jinak přijde penalizace. No, Verstappen už má problémy, má poškozený přední křídlem, špuntuje za sebou Daniela Ricciarda. A Verstappen známý ignorováním týmové režie, ale Ricciardo se přes něj dostal. Palivo na dvě kola, mohlo by to těsně být. A Verstappen i s poškozeným předním křídlem zůstával na trati. No asi je to pochopitelné, když už zbývají jenom dvě kola. A já dokonce stihl kliknout kontrol na brzdění. Přesto jsem boural v Radelonu. No a Ricciardo teď už ujel Maxi Verstappenovi. Ten hodně ubírá plyn. Ne, Jeffe. Není kam tlač! Spěchá ta! Vettel mi ujel na rozstupu 9,5 vteřiny. A poslední kolo závodu. Náskok na Ricciarda 4 vteřiny. A Verstappen spadl až na páté místo, jede za Okonem. Tak,
A nádrž už je prázdná. O stupních vítězů by mělo být už rozhodnuto. Záleží teď už jen na tom, jestli vydrží technika. Jak Vettelovi, tak mě, tak Ricciardovi. Ale mě by to prostě mělo vydržet. Ještě není nic rozhodnuto, dokud se neprojede pod šachovnicovou vlajkou. Vedl už projíždí úsekem Blanchimont. Sebastian Vettel skutečně vítězí. A já si jen... jedu pro druhé místo 18 bodů. A přesto si upevním náskok v šampionátu, byť je to rozdíl jenom jednoho jediného bodu. A tady... radost upravili, protože máme double. A Ricciardo si udržel stupně vítězů. Je to pro něj 15 bodů. Tady Lewis Hamilton na 7. místě. Další solidní bodový příděl pro tohle multišampiona, kterému se v této sezóně zatím vůbec nedaří. Ale je vidět, jaký je jezdec Lewis Hamilton, i když dokáže i s špatným autem, jako je Mercedes, bodovat. I když on mi to říte, Hamilton tady v reálné formule na vyhrál v letech 2010, 15 a 17. Čtvrtý Ocon, pátý Sainz, šestý Hülkenberg, sedmého Hamiltona jsme viděli, osmý Max Verstappen, devátý Kevin Magnussen a desátý Pierre Gasly. A mimo body Fernando Alonso, Sergio Perez, Marcus Ericsson, Valtteri Bottas, Lance Stroll, Stoffel van Dorn, Sergej Sirotkin, Brandon Hartley a závody dokončili Romain Grosjean a nesmyslným bugem vypadl ze hry Charles Leclerc černou vlajkou. Je to smůla, ale teď je hlavní průběžné pořadí, je tu jeden jediný bod rozdílu mezi mnou a Vettelem. A stále jenom my čtyři, k tomu ještě musím připočít Verstappena a Pereze, jsme nad 100 bodů. Ricciardo s 89 body má velkou ztrátu, za ním Nico Hülkenberg, pak Ocon, Magnussen, Sainz, Leclerc, Grosjean, Alonso, Hartley, van Dorn, Hamilton se dalšími body posunul před Marcus Ericssona a Valtteriho Bottase a Pierre Gasly bodem podskočil Lance Strollovi z Kanady a v poháru konstruktorů bez změny navýšili jsme náskok v poháru konstruktérů. Na to by bylo z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali. Mimochodem, už jsme opět na limitu těch upgradeů. Již je to už kecám dlouho, už není nic co vyvíjet. Já děkuji, že jste se dívali a zdím. Nashledanou.